Ne. Jak od Lady, vole. On to věděl. Jo. Letěl, je to parádní. Dole je prostě strašný hejc, všechno. A teď najednou vylezeš na ten vršek a najednou ten větříček. Krásný. To je kondy. To byl dědek, prosím tě. Zakopne. Ale spadl na tebe a skutálili se se Aby jsme se mohli spojit ale víš, ale k tomu zábradlí spíš blíž. No, to si pěkně tu přírodu. No. Prosím tě, neboj se, tady to bezpečím, pojď. Tamhle si vem, ten zasněžený ten vršek. No to se musí dostat trochu jinam zase. Musíš dáme do toho rohu. Ale pojď takhle za mnou, pojď. Pojďme dáme do toho rohu.